No a jo, to musím říct. Co je teda velkou brzdou opravdu krásného vzteku, je jazyková bariéra. Mně se stalo teďko nedávno v Londýně taková historka, kde jsem litoval, že kdyby to bylo v Německu, tak dobrý, to bych si to užil. Ale v té angličtině jsem chabej na to, abych mohl někomu pořádně vynadat. A nastala situace, kdy do výtahu vstoupily 3 děti, určitě to nebyly rodilí Londýňané, a 2 zřejmě matky, obě měly takový ty šátky, kde jim kouká jenom gezicht, splývá jim to až na ramena, pod tím je takový ty sáčka a takový tepláky. A teď vstoupili do toho výtahu, jsme se na sebe usmáli, pozdravili jsme, výtah se rozjel, upozorněný byl jsem po 14hodinové cestě autem, ne, že bych se hroutil, ale unavený jsem trošku byl. Těšil jsem se, jak se slíknu, osprchuju a na chvilku se natáhnu. Ten výtah se rozjel. A v tu chvíli ten malý chlapec, byli to 2 děvčátka chlapec, přišel k těm dveřím toho výtahu a do té škvíry bylo, jak se míhají ty patra, takhle strčil ty ručičky. Samozřejmě výtah se zastavil, neb je bezpečně jaksi situován a zůstal stát. Já jsem nemrkl okem ani v duchu, protože to se stane, kolikrát si sám v opilosti zastavil výtah a byla to velká vžunda. Ovšem, co se začalo dít poté, už mě začalo malinko startovat. Za prvé, ty děti začaly okamžitě mačkat veškeré knofliky, které v tom výtahu byly. Zbývaly už jenom moje na saku. Začaly vytrhávat z takový tý přihrádky telefon, na ně mačkat taky všechny knofliky a jedno přes druhé hulákat prostě kam si, co si a mačkat všechny čísla. Do toho se začala ozývat obsluha hotelu, která začala volat skrz tu škvíru těch dveří, to jsem pochopil, nechte to být, běžte od toho, běžte dál od dveří. A obě ty matky naprosto bez hnutí brvy na to hleděli a koukali. Přičemž ta jedna se zvolna sesunula na zem, nikoliv pádem, ale si udá pohodlí a lehla si v tom výtahu. Do toho si děti začaly slíkat, holčičky dostaly 2krát záchvat pláče, 2krát smíchu a já vztek. Opravdu nekontrolovatelný vztek a říkal jsem si, idiote, kdyby si se ve škole učil, tak si jim to mohl teďko říct, musíš držet hubu. A měl jsem ten vztek ještě větší. A to trvalo 40 minut, dámy. Po 40 minutách takového představení se to konečně rozjelo, ta ležící matka vstala, děti se poměrně sklidnily a co myslíte? Samozřejmě přišla má chvíle, že ten spratek šel k těm dveřím znova. Ten chlapeček zase tam takhle s těma ručičkama šel a to já už jsem zcela mlčky ho vzal za rameno a velmi sprutka jsem ho postavil zpátky k tomu zdi na druhé straně. Pod kontrolou, abych mu neublížil, ale opravdu to nezažil. A teď se rozhostilo naprosté ticho. Ten výtah tiše klouzal dolů, dojel, ta matka jedna se zpamatovala a začala křičet něco v rodném jazyce i v angličtině a mě zaujala poslední věta, že co mu to dělám, it is baby. A já jsem odpověděl česky, jaký baby, debil je to! A hodně jsem odcházel z toho výtahu, jak se jim to nandal, aspoň nakonec.